Den. Vítám vás na krátkém představení metody EEG Biofeedback, kterou máme k dispozici v EEG laboratoři při Pedagogické fakultě, a to přímo v Centru pro sociální inovace a inkluze ve vzdělávání. Já jsem Michal a toto je kolegyně Bára. EEG Biofeedback je přirozenou a bezpečnou metodou, která slouží k optimalizaci mozkových vln. Přístroj vlastně snímá elektrickou aktivitu mozku a v reálném čase nás tak může informovat o tom, zdali v tom mozku probíhají nějaké žádoucí či nežádoucí aktivity. Prostřednictvím videoher, které jsou následně klientovi promítány na plátno, vlastně dochází k tomu, že se učí ovládat ty své mozkové vlny a vlastně můžeme prostřednictvím tohoto procesu posilovat například myšlení, paměť či odstraňovat problémy v oblasti nervové či emocionální. Jak říkala kolegyně, tak v případě EEG biofeedbacku mluvíme o jakémsi zrcadle pro mozek daného pacienta. To znamená, že ta metoda umožňuje snímat mozkovou aktivitu v reálném čase, kterou promítá právě na plátno formou videohry, kterou tu daný jedinec ovládá. V praxi pracujeme poměrně se širokou možností různých diagnóz, se širokým spektrem těch diagnóz, které lze ovlivňovat pozitivně právě formou EEG biofeedbacku. Pokud mluvíme o dětské klientele, tak mluvíme o jedincích trpících například ADHD, popřípadě specifickými poruchami učení, například dyslexie či dysortografie. Dále máme další velkou skupinou, což mohou být jedinci v produktivním věku, kteří prodělali neurologické onemocnění, například cévní mozkovou příhodu. Na základě toho dochází k poruše kognitivních funkcí, právě jako je paměť či pozornost. A další kategorii, poměrně velkou v dnešní době, je skupina seniorů, ať zdravých, kde EEG biofeedback funguje formou prevence, anebo u osob trpících určitou formou demencí, například Alzheimerovou nemocí, kde EEG biofeedback pomáhá právě s narušenými kognitivními funkcemi, kde opět do popředí řadíme poruchy paměti, pozornosti a popřípadě i poruchy chování, poměrně často spojené s takzvanou agitovaností, což je neklid těch pacientů, který se projevuje určitou nervozitou a stejně tak i depresivními stavy, které jsou přítomny jak u seniorů, tak samozřejmě i u pacientů mladšího věku. Takže to jsou určité vybrané diagnózy, u kterých může EEG biofeedback pozitivně ovlivňovat ty jednotlivé symptomy. Pak na základě té hry, která se mu promítá, mu dává vlastně zpětnou vazbu v tom, jak se mu v tom tréninku vede. A pokud se mu vede dobře, tak vlastně buď automaticky, nebo ten trenér může tu hru přizpůsobit tím, že ji buď zjednoduší, anebo ji stíží. A vlastně na základě toho pravidelného tréninku on posiluje ty mozkové vlny, ty frekvence. A pak teda na základě celého toho procesu může dojít k nějakému zlepšení právě třeba v oblasti pozornosti, paměti a tak. Momentálně je klient zapojen na přístroj EEG Biofeedback, který snímá mozkové vlny a ty následně promítá prostřednictvím programu do počítače, které vlastně veškerá zjištění zpracovává, a prostřednictvím promítané hry mu dává zpětnou vazbu o tom, jak se mu v tréninku vede. Například využíváním zvukové zpětné vazby a získávání bodů v jednotlivých hrách. Tady ten proces umožňuje jedinci posilovat ty dané mozkové vlny a dojít tak k určitému zlepšení například v oblasti, jak jsme ji zmiňovali, pozornosti či paměti. Určitě je dobré zmínit, že mozkovou činnost dělíme do různých frekvenčních pásem. Ta frekvenční pásma vlastně mozek produkuje současně, to znamená, že všechna frekvenční pásma jsou aktivizována najednou. Akorát, že samozřejmě při každé činnosti, například při spánku, hlubokém spánku, bude aktivnější jiné frekvenční pásmo než při stavu bdělosti. A právě to je pro nás v rámci EEG tréninku důležité, protože my prostřednictvím něho buď potlačujeme přílišnou aktivitu určitého frekvenčního pásma, nebo naopak tuto aktivitu posilujeme. A
to je přesně cílem EEG biofeedbacku, dojít k optimalizaci právě mozkových vln u jedinců a napomoci tak například při posílení pozornosti a paměti, nebo jak jsme říkali, odstranit problémy v oblasti emoční nebo nervové. To by bylo z prezentace EEG biofeedbacku všechno. Děkujeme za vaši pozornost a pokud byste si to chtěli vyzkoušet sami na sobě, tak kdykoliv můžete přijít do EEG laboratoře při Pedagogické fakultě Univerzity Jana Evangelisty Purkyně. Ještě jednou děkujeme a užijte si jedno cviců.